Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Milé sestry a bratři, srdečně vás vítám k neděli, která je třetí po svátku zjevení Páně. A k této neděli vás chci přivítat slovem z žalmu: Bože, smiluj se nad námi a požehnej nám. Zasvěť obličej svůj nad námi. Amen. Bratři a sestry, posaďte se a znovu si dovolím vám připomenout, že kvůli tomu, že nám elektrárna pořád ještě nepřiznala silnější tarif. My máme sice pod všemi lavicemi už natažené nové topení, ale protože nemáme dostatečný příkon, tak topí jenom půlka, jinak to bude vyhazovat pojistky a nebude nic. Takže buď to nám topí přední půlka nebo zadní půlka, a tak jsme se rozhodli, že radši budeme topit v první půlce, jestli vás to teda neuráží. Od 11. řady dozadu topení pod lavicí zatím netopí, kromě těch teda horních. Takže kdo chcete v tepleji, v předních lavicích se topí, ve všech využijte toho topení. Zatím prostě funguje jenom na půlku a v těch předních řadách určitě. Zahajme společnou písní, která je nyní před námi. Thank you.
Jaké dobro, jaké blaho, haleluja. Modleme se, všemohoucí Bože a Otče, povolal jsi Židy i pohany do společenství tvého syna, protože chceš, aby všem lidem bylo pomoženo. Prosíme tě, dej, ať se tvé slovo šíří po celé zemi. Nech je evangelium kázáno všemu stvoření, tak aby tě všechny národy chválili a tobě sloužili. Pro našeho Pána Ježíše Krista, tvého syna, který s tebou a s Duchem svatým žije a kraluje na věky věků. Pán Bůh, budiš s vámi. Posaďte se, bratři a sestry, a já pozvu děti, aby přešli na svoji nedělní školu. Věřím, že se těšíte stejně jako my do všeho toho, co je před námi. A moc vám přeji, ať, no to je krásné, takovéhle houfy dětí, když se zvedají. Pane náš a králi, jako tvoje děti se k tobě shromažďujeme, jako kuřátka ke své kvočně. A znovu si uvědomujeme, že u tebe je to zvláštní bezpečí. V tobě hledáme to, co nám náš svět úplně nemůže nabídnout. Ano, náš svět nám nabízí kdejaká lákadla, ale takovou tu zvláštní jistotu tvého pokoje, ono ujištění, že to s námi myslíš dobře až na věčnost, to dáváš ty. Ty jsi taky ten, kdo snímá z našich těl hřích. To taky nenabídne nikdo jiný. Pomoz, aby i děti už začaly vnímat a ochutnávat, že to tvé království chutná jinak než tento svět. Požehnej proto i učitelům nedělní školy, když budou dosvědčovat, že se tvé království skutečně týká i nás, i těchto dětí, všech, kdo tě hledají. Amen. Pán Bůh vám požehnej, mějte se moc pěkně, poprosím o ohlášky. Krásné nedělní ráno, bratři a sestry, dovolte mi, abych vás přivítal jménem staršostva na dnešních bohoslužbách. Jestli dovolíte, přivítám vás heslem roku 2019, které nám zaslala Synodní rada Českobratrské církve evangelické. Heslem je Žalm 34:15b, Bible Kralická. Hledej pokoje a stíhej jej. Tato výzva připomíná, co současný svět naléhavě potřebuje. Pokoj. Denně jsme konfrontováni s tím, jak nepokoj vytváří napětí, jak nepokoj působí ztrátu naděje, dusí radost, zpochybňuje vděčnost, jak nás vychytrale rozděluje, aniž bychom si byli vědomi toho, co se to vlastně děje mezi námi a s námi. Můžeme se tomu vzepřít. Nikdo nám nemůže zakázat, abychom usilovně pokoj hledali, pídili se po něm, šli za ním a králicky mi pověděno, jej stíhali. Seč nám síly stačí, či nestačí. Sestry a bratři, s pokorou, s prosbou o Ducha svatého, o pokoj Boží prosme, hledejme jej a spolehněme se na něj. Jaký je ten pokoj, který Bůh dává? Před 60 lety tehdejší synodní senior Viktor Hájek napsal: Takový je Bůh,
světlo pronikající každou temnotou, znalec lidských srdcí. Neskryješ před ním nic a také nic neomluvíš a nevymluvíš. Věci, o kterých jsi myslel, že jsou dávno zapomenuty, vyjdou najevo a budou souzeny a posouzeny. Ale to zdaleka není všechno. Tentýž Bůh hledí k srdci člověka nejen proto, aby zjistil, co je v něm temného, ale on v něm hledá také každý záblesk pokání a lítosti. To je pokoj od Boha, pokoj pro nás. Nemá smysl skrývat, co jsme pokazili a zničili. Má smysl být schopen vyznávat, má smysl být schopen litovat. Pak okoušíme pokoj, Boží pokoj. Pak určitě vykročíme do tohoto roku dobrým směrem a síla a moc Božího pokoje pronikne do našeho jednání, ovlivní naše myšlení, dá moudrost našemu rozhodování. A ten záludný nepokoj, který vytváří napětí, bude ztracet svou destruktivní moc. Milí přátelé, hledejme pokoj Boží, stíhejme jej. Čiňme tak v pevné víře, že on převyšuje všeliký rozum lidský, ba dokonce, že zvládne i hájit naše srdce a naše smysly. V Kristu Ježíši, Pánu našem, jménem Synodní rady Českobratrské církve evangelické, Vladimír Zikmund, synodní kurátor, Daniel Ženatý, synodní senior. A nyní k ohlasu, oznamům, pardon. Minulou neděli proběhla sbírka na celocírkevní křesťanskou službu v ČCE ve výši 9148 korun. Všem děkujeme za dary. Dnes odpoledne proběhnou bohoslužby v 15.30 ve Sputné Lhotě, v Ropici jsou bohoslužby zrušeny. Evangelická teologická fakulta na Univerzitě Karlově pořádá v pondělí 28. ledna v době od 10 do 17 hodin den otevřených dveří. Přijďte získat podrobné informace o všech studijních programech a také si prohlédnout školu. Pravidelné akce na rozvoji. V pondělí 18 hodin zkouška pěveckého sboru, ve středu v 18 hodin setkání skupiny biblického studia, ve čtvrtek v 9.30 dopoledne z Biblií, 14.30 setkání náctiletých. V pátek v 15.30 konfirmační vyučování, v 17 hodin setkání dorostu. V 17.30 se setká střední generace. Akce mimo rozvoj. V úterý v 16 hodin biblická hodina v domově s pečovatelskou službou ve Svibici. Nedělní bohoslužby 3. února budou se sbírkou na sbor 7.45 polské z večeří páně v 9 hodin české. Odpoledne v neděli 3. února proběhne v KAS Střelnici v Českém Těšíně modlitebně hudební akce Timothy Proměna. Cílem akce je přivést do města a obcí sjednocení skrze modlitebníky a evangelisty a přinést Boží proměnu atmosféry města. Vystoupí kapela Timothy. Vstup volný, začátek v 18 hodin. Zveme všechny muže od 13 do 99 let na 14. roční konference pro muže tváří tvář, která se koná v Třinci kino Kosmos dne 9.2.2019 od 7.30 do 16.30. Registraci naleznete na webových stránkách kpm.scav.cz. Zprávy pro lyžaře. Ve dnech 8. do 10. února Evangelická církev PL zve na 15. zimní olympiádu evangelických dětí a mládeže ve Vysle v Polsku. Bližší informace na plakátu ve sboru a na webových stránkách www.javornik.eu. V neděli 10.2.2019 v 15 hodin zveme na nešporní shromáždění
V sálku vystoupí bratr Josef Brtus, který nám chce přiblížit hebrejské pozadí modlitby Páně a vtáhnout nás do hlubšího porozumění této zásadní křesťanské modlitby. 14. až 17.2. se koná víkendový pobyt dorostů v Krouně. Více na dorostmladež.cz. Setkání učitelů nedělní školy Moravskoslezského seniorátu proběhne v sobotu 23. března v Zábřehu. Téma bibliodrama. Přihlášky na adela.gabrielova@gmail.com. Letáky jsou k dispozici v kanceláři sboru. V sobotu 2. února v 16 hodin se koná první letos zborové setkání žen. Srdečně zveme všechny ženy. Již minule jsme vám oznamovali, že nás v březnu čeká volba do nového staršostva. Pokud máte ve svém okolí někoho, o kom si myslíte, že je pro tu službu, vhodný, nebo vy byste se chtěli na této službě podílet, prosíme, abyste oznámili jména možných kandidátů bratrům farářům nebo někomu ze staršostva. Po bohoslužbách přijměte pozvání na setkání u kávy a čaje. A nyní se prosím skloňme ke krátké modlitbě. Pane, děkujeme ti za tento sbor, kde se můžeme scházet a čerpat ze tvého slova. Prosíme tě za všechny členy tohoto sboru, aby jsi jim ukázal službu, ve které je chceš vidět a kde budou pro šíření tvého díla nejvhodnější. Prosíme tě hlavně taky za všechny nemocné, kterých je v našem okolí mnoho. Buď s něma a uzdravuj je, posiluj je a posiluj i jejich blízké, dávej jim sílu a naději. Hodně tě prosíme, Pane, aby jsi byl i s malým Matějem. Prosíme tě o to, aby všechny ty zdravotní problémy, které ho potkali, co nejrychleji zvládl, aby se uzdravil a aby se co nejdříve vrátil domů a byl se svou rodinou, svými rodiči a šířil mezi s něma světlo, lásku a radost. Prosíme tě takto. Amen. Než nám mladí zahrají, nebo než spolu s mladými si dnes zaspíváme pár písniček trochu radostněji, dovolte mi. Když jsem začínal jako mladý farář, tak moje dobrá zbožná maminka mi říkávala, ona se za mě hodně modlila, ale taky říkávala, Mojmíre, ty když kážeš, jsi strašně vážný, musíš se víc usmívat na lidi. Já jsem se bral asi vždycky nějak moc vážně a ona to na mě uměla poznat. Letos k Vánocům jsem dostal knížku zbožného, skutečně velmi váženého kazatele a profesora Petra Wagnera o tom, jak důležité je, aby církev skutečně vyzařovala usměvavé tváře. A on to napsal knížkou Smějme se. Já vám si dovolím opravdu i do bohoslužeb občas vnést něco veselého a dnes dvě anekdotky, abyste nebyli taky takový jenom zasmušilí. Vypráví se, jak jedna paní šla do nemocnice, přijal ji nový mladý lékař a zhruba po 5 minutách v ordinaci se ta paní vyřítila ze dveří, upalovala chodbou pryč. Narazil na ní jeden starší doktor, podařilo se mu ji zastavit, laskavě se ptá, co se stalo, když mu to ta paní vysvětlila, říkal jí, aby se posadila, byla v klidu a on, že to vyřeší. Otočil se, nakvašeným krokem si to namířil rovnou do ordinace toho nového doktora. Jak si to představuješ, spustil na něj. Paní Novákové je 63 let, má 4 dospělé děti a 7 vnoučat a ty řekneš, že je těhotná. Nový lékař se ani neotočil od klávesnice a odpověděl, a
Ale od té škytavky jsem jí pomohl, ne? Jakou moc má slovo, že? A teď ještě podobné, to už je kazatelské, je ten kazatel, který se právě blížil ke konci svého každoročního kázání o abstinenci, velmi procítěně a důrazně zakončoval. Kdybych měl všechno pivo na světě, vzal bych ho a vylil do řeky. Učinil pomlku a po chvíli pokračoval. Kdybych měl všechno víno na světě, vzal bych ho a vylil do řeky. Opět po dramatické pauze s nejvyšší možnou naléhavostí říká, kdybych měl všechen rum na světě, vzal bych ho a vylil do řeky. Tím kázání skončilo. Kazatel se posadil, po chvíli nesměle vystupuje varhaník a rozpačitým úsměvem ohlašuje, jak vidíte na informační tabulce, naší závěrečnou písní je píseň číslo 239 Pojďme k řekám. Tak, s veselou zpívejme i s našimi mládežníky. Jinak tohle není vystoupení, takže můžete klidně zpívat. Stála.
tvá je na tebe. Otvíráme tobě srdce své. Přicházíme před tvůj trůn, chceme vidět tvoji moc, aby cítky Pane lásky tvé. Spravedlivý, spravedlivý je náš Pán, každý sklidí to, co chcel. Otvíráme tobě srdce své. Přicházíme před tvůj trůn, chceme vidět tvoji moc, aby svědky Pane lásky tvé. V tobě Bože jediná je spása, ty jsi tobě sláva, jsi má skála, ty jsi opora má stála. Církev tvá je na tebe spoléhá, před tebou srdce svá vylevá, jsi mi na tebe není, láskou tvou jsme vykoupeni. Spravedlivý je náš Pán, každý sklidí to, co chcel, otvíráme tobě srdce své. Chceme vidět tvoji moc, aby svědky Pane lásky tvé. Spravedlivý, spravedlivý je náš Pán, každý sklidí to, co chcel, otvíráme tobě srdce své. Přicházíme před tvůj trůn, chceme vidět tvoji moc, aby svědky Pane lásky tvé. Dnešní neděli vybrané ze skutků apoštolských. Skutky apoštolů 2, 41 až 47. Ti, kteří přijali jeho slovo, byli pokřtěni a přidalo se k ním toho dne na 3000 lidí. Vytrvale poslouchali učení apoštolů, byli spolu, lámali chléb a modlili se. Všech se zmocnila bázeň, neboť skrze apoštoly se stalo mnoho zázraků a znamení. Všichni, kteří uvěřili, byli spolu a měli všechno společné. Prodávali svůj majetek a rozdělovali všem podle toho, jak kdo potřeboval. Každého dne pobývali sforně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo, s radostí a s upřímným srdcem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí.
a Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Takovýmhle způsobem, bratři a sestry, vzniká církev. A já jsem si kdysi nad tímhle tím slovem připomněl jeden krásný spirituál. Proč, jestliže Pán Bůh zachránil Daniele, proč ne kohokoliv z nás? Jestliže takhle Pán Bůh jednal s prvotní církví, proč ne i s námi? Takhle se vírou připojíme k tomu, co jsme četli o církvi, která rostla, kde Pán Bůh přidává na každý den, církev, která je všemu lidu milá. Vyznávejme apoštolské vyznání víry. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel. Třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Posaďte se a zpívejme dál. Milost vám a pokoj od toho, který byl, který je a který přichází. Bratři a sestry, základem pro dnešní kázání bude slovo, které jsme četli ze Skutků, a připomenu ještě také slovo apoštolovo z listu Efeským z 1. a ze 3. kapitoly. V 1. kapitole od 15. do 23. verše píše Pavel: Proto i já, když jsem uslyšel o vaší víře v Pána Ježíše a lásce ke všem bratřím, nepřestávám za vás děkovat a stále na vás pamatuji ve svých modlitbách. Prosím, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dal ducha moudrosti a zjevení, abyste ho poznali a osvíceným vnitřním zrakem viděli, k jaké naději vás povolal. Jak bohaté a slavné je vaše dědictví v jeho svatém lidu.
a jak nesmírně veliký je ve své moci k nám, kteří věříme. Sílu svého mocného působení prokázal přece na Kristu. Vzkřísil ho z mrtvých, posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad všechny vlády, mocnosti, síly i panstva, nad všechna jména, která jsou vzývána jak v tomto věku, tak i v budoucím. Všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil jej svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všechno, co je. A ve třetí kapitole, ve verši 10, Pavel říká, Bůh chce, aby nebeským vládám a mocnostem bylo nyní skrze církev dáno poznat jeho mnohotvarou moudrost podle odvěkého určení, které naplnil v Kristu Ježíši našem Pánu. Pane Ježíši Kriste, znovu chceme nějak správně pochopit, že když ty jsi hlava a my tělo, a tobě byla dána úplně všechna moc, tak nám patří to zvláštní dědictví, jako tvé tělo smíme v tomto světě dosvědčovat tvoji slávu. Pomoz nám správně uchopit, přijmout a žít tím, co jsi pro nás ty sám svým křížem a vzkřížením vydobil a otevřel. Amen. Posaďte se, prosím. Milé sestry a bratři, bratr Martin už minulou neděli krásně otevřel téma o církvi Kristově, tak jak to vyznává apoštolské vyznání víry, slovy věřím, církev svatou, apoštolskou, všeobecnou. Já si dovolím na to znovu ještě navázat, protože si myslím, že správně porozumět roli církve je náš stálý úkol. Apoštolské vyznání má v tomto ohledu jednu zvláštní nenápadnou a přesto možná dost důležitou zvláštnost. Všimli jste si, že podle apoštolského vyznání se nevěří v církev? Teď jste zaražení, že? Tam je. Vyznáváme, že věřím v Boha Otce, věřím v Ježíše Krista, věřím v Ducha Svatého a pak tam není věřím v církev. Jo, věřím v Ducha Svatého a nějak se na to napojuje svatou církev obecnou. Není tam vyznáno, věřím v církev. Co se tím chce říct? Že církev není totéž, co Bůh. Církev není mým stvořitelem, vykupitelem a posvětitelem, takže církev není to, v co jsem vložil svou naději. Je tu jakýsi práh, který odděluje víru v trojjediného Boha a církev. Církev není to, v co věřím a v co spoléhám, v co vkládám svou naději. Ten věroučný článek o církvi není tedy uveden slovem věřím v, ale je jenom přiřazen za víru v Ducha Svaté. Pokusil bych se to takhle vyložit. Víra v Boha trojjediného, tato víra nás nasměruje určitým směrem. Tato víra má jakési pokračování. Víra v Boha má něco jako, jestliže tohle věřím, tak pak je potřebné udělat jakýsi další krok víry. A tímto krokem víry je můj podíl na existenci církve v těle Kristově. Tedy
Jestliže jsi člověče uvěřil v Boha Otce, Syna a Ducha Svatého, pak vlastně automaticky patříš do církve, pak máš své místo ve společenství svatých, pak se tě týká odpuštění hříchů, tvým slavným dědictvím je vzkříšení z mrtvých a život věčných. Tohle všechno jsou důsledky víry v Boha. A tohle je náš podíl a náš úděl. Vírou v Boha jsme se narodili do této účasti na Božím království. Církev je tedy podivně pořád ona skutečnost, která nějak souvisí s Bohem, že něco není úplně vidět, ale přesto už nás to zastihlo, už se tu něco z těch božích tajemství děje a církev patří k tomuto tajemství víry. Nikoli však tak, že svou víru upínám na ni. Zkusím to teď vysvětlit trochu prakticky na tom, co jsme četli v prvním čtení. Četli jsme o tom, jak vlastně na ten letnic, když Petr kázal to svoje první kázání po vylití Ducha Svatého, došlo k tomu, že spousta lidí uvěřila a tam byla ta krásná věta o tom, jak vznikla první církev, která zůstávala v učení apoštolském a Pán Bůh jí denně přidával nové. V této době prvotní církev má samozřejmě také své určité problémy. Jedním z těch problémů, které zachycují první kapitoly nebo skutků apoštolských, vyvstalo napětí kvůli obřízce. Obřízka. Pro Židy, jak víte, obřízky je velmi důležitá, je spojena s abrahamovskou smlouvou o vyvoleném národě. Chceš-li patřit do toho požehnaného společenství, kterému Pán Bůh něco slíbil, drž se smlouvy, kterou Pán Bůh s Abrahamem uzavřel, potvrzením této smlouvy byla pro Židy obřízka. A někteří následovníci Ježíše Krista, zvláště ti z řad farizeů, měli za to, že ve chvíli, kdy najednou církev se rozmáhá i do pohanského světa, že by i ti uvěřivší pohané měli obřízku přijmout. Takhle to chápali. Všichni uvěřivší se musí stát Židy. A postavili to dokonce takto. Nepřijmete-li obřízku, jak to předpisuje Mojžíšův zákon, nemůžete být spaseni, píše se ve Skutcích 15. Takhle to formulovali ti farizejští. Apoštol Pavel tady rozpoznává, že je to nebezpečné takhle myslet. On sám si vyvolenosti židovského národa velmi váží, vnímá to jako něco vzácného, co jednou dojde naplnění v Božím plánu se světem, ale postavit obřízku jako nutnou podmínku ke spasení, to nějak chápe, že to by znevážilo význam a moc toho, co pro nás udělal Ježíš Kristus. On je ten, kdo nás spasil. Ne to, jestli se dám obřezat nebo ne. Tedy do té zvěsti o evangelia o spasení v Ježíši Kristu, by zvěst o obřízce byla něčím, co chce vykrást to, co Pavel považuje za jádro evangelia. Kristovo dokonalé spasení by při povinnosti obřízky nějak ztratilo smysl. Objevil se první dost závažný věroučný rozkol. Vážná chvíle hned na počátku církve stojí proti sobě dva pohledy. Je potřeba se dávat obřezávat a Pavel říká, není to potřeba. Jak to církev řešila tenkrát? Různé spory, odlišná pochopení se vyskytují v církvi dodnes a nenajde-li se pro ně správné boží řešení, pak to bolestně poškodí
církev, poškodí to obraz církve jako těla Kristova. A tak stojí za to o tom popřemýšlet, co tenkrát církev zachránilo v jednotě. Co by odtud mohlo být tedy modelem ukázkově pro nás? Došlo k něčemu, čemu se říká Jeruzalémský koncil, kde se sešli představitelé církve a řešili tuhle vážnou věc. Vystoupil Petr a vypráví o své první návštěvě mezi pohany, když přišel do domu Kornéliova. Pro tuto první návštěvu před pohany Petr byl připraven zvláštním viděním, kdy vidí tu plachtu, která se snáší z nebe, plnou nečistých zvířat, a v tu chvíli k němu zaznělo slovo z nebe: Petře, co Bůh očistil, ty nepokládej za nečisté. Petr tohle připomíná a říká, takhle mi Bůh ukázal cestu k pohanům. Petr pak zažil, že když přišel do Kornéliova domu, tak Pán Bůh sám jim dal Ducha Svatého, dal jim Ducha Svatého tak jako nám a neučinil žádného rozdílu mezi námi a jimi, protože jejich srdce očistil vírou. Tedy Petr tady hledá potvrzení v díle Ducha Svatého. Co dělal Pán Bůh? Pán Bůh mě ukázal, že se nemám pohanů bát. Pán Bůh dal těmto pohanům svého Ducha Svatého ještě dřív, než jsme je stihli pokřtít. Pán Bůh se k ním přiznal, říká Petr. Podobným směrem ukazuje následující svědectví Pavla a Barnabáše. Pavel a Barnabáš na tomto jeruzalémském koncilu povstávají a začali celému tomu slovutnému shromáždění vyprávět, jaká znamení a divy činil Bůh skrze ně mezi pohany. Pán Bůh se přiznává, chce, aby pohané byli jeho lidem. Kdyby nosnými argumenty v tom sporu měl být někde Petrův primát nebo Pavlovo teologické vzdělání, kdyby se dovolávali tedy těchto lidských atributů, já se obávám, že už tenkrát mohlo dojít k takové při, že by to už tenkrát doznalo nějakého roztržení. Ale oni naštěstí hledají potvrzení v tom, to podstatné je, co my věříme v Boha. Bůh je ten, který vyvolal tento pohyb. A my hledáme, kudy ten Duch Svatý vane. Hledají potvrzení od Boha, znamení Božího jednání. A do třetice pak se stane, že Jakub, pravděpodobně ten bratr páně, který byl uznávanou osobností jeruzalémské církve, završí debatu tím, že skrze něj Duch Svatý dává slovo moudrosti, a Jakub tam přijde s tím, že vysloví, je psáno v prorocích, že Pán Bůh i pohanům dosvědčí jaksi svoji milost. Slovo moudrosti je ve výčtu darů ducha podle 1. Korinským na prvním místě. Tomuhle Jakubovi bylo dáno, že si najednou vzpomněl na onen starozákonní text z proroka Amose, kdy Bůh předpovídá přijetí i ostatních národů, i ostatní národy budou hledat Hospodina za své. A tím, že potvrdil jaksi slovem písma, trefil hřebík na hlavičku, vyslovil najednou názor, který byl pro všechny přijatelný, takhle duchovním charizmatem bylo překonáno první nebezpečí rozkolu v církvi. Mysleme tedy na to,
že církev je svatá ne sama sebou, ale protože v ní vane Duch Svatý, protože ona spoléhá na Pána Boha, protože se o to opírá. Duch Svatý je tady právě proto, aby nám ukázal, co je správné. A my si máme horlivě žádat jeho darů, máme dennodenně prosit o to, aby se v našem jednání a mluvení ukazoval on. On a ne ty naše lidské člověčiny, deroucí dopředu pýchu, sobectví a takové věci. Četli jsme o prvotní církvi. Četli jsme, že v ní byla právě tato moc Ducha Svatého tak přítomná, že církev byla přitažlivá. Pán denně přidával na každý den. Byli všemu lidu milí. Tedy snad kromě těch zarytých odpůrců, že? Kteří taky už tenkrát církev chtěli zničit. Denně tomuto Pán Bůh přidává nově lidi. Ano, tohle, když si přečteme, tak by nás mělo pořád provázet to, proč ne i s námi? Proč by to takhle nemělo vypadat při nás? Takhle bychom se nad tím měli modlit. Duchu Svatý, přijď mezi nás. Duchu Svatý, ukaž mně konkrétně, co mohu já udělat pro to, aby i náš sbor byl takový, jako tenkrát v Jeruzalémě. Takhle je třeba číst Bibli všeobecně, že jo? S prosbou o Ducha Svatého, o jeho vedení, o jeho zmocnění. Protože církev je důsledek víry. Církev je pokračování. Církev je vanutí, které pokračuje z toho, že jsme uvěřili v Boha Otce, Syna a Ducha Svatého. Apoštol Pavel to vysloví tedy tím, církev je tělo Kristovo, Kristus je její hlava. Takže zase skrze církev sebe Pán Bůh v tomto světě zjevuje, odhaluje. Pán Bůh, který je neviditelný, který je pořád velikým tajemstvím, Pán Bůh, který je láska, ukázal nám na svém synu, co to znamená, tak teď to chce ukazovat skrze církev. Skrze církev Pán Bůh chce zjevovat tu svoji mnohotvarou moudrost, to svoje veliké požehnání, tu svoji velikánskou dobrotu. A proto to církev zjevuje tím, že ukazuje, jak to má vypadat. Pomáhali jeden druhému, prodávali dokonce svoje majetky, rozdávali tak, jak bylo potřeba. Byli všemu lidu milí. Žít v lásce a v radosti, žít na blízku zázrakům, tohle není mýtus o něčem neskutečném. To není nějaká dávná sláva, která byla a už není. Tohle je to, co chce tady Pán Bůh mít. To je poslání a úkol církve. Tohle je to, s čím církev má světu pomáhat, aby se něco mezi námi naplnilo. Církev je svatá ne sama sebou, ale tím, že jí prostupuje Duch Svatý. Tím, že se v ní objevuje něco, co je lidsky nesamozřejmé. Že se v ní projevuje jednání vypůsobené Svatým Duchem. Církev má nastavovat světu okolo něco jako božský obraz. Má se na ní odrážet sláva nebe. Svět si má na církvi uvědomit, tohle je přece něco zvláštního, tohle bychom chtěli, takhle bychom chtěli krásně žít, takhle by se nám to líbilo. Možná dokonce, jestliže se skrze církev má všem vládám dát poznat božské tajemství, představte si, že se pozemské vlády mají inspirovat na církvi tím, jak církev umí pečovat o potřebné, jak spolu vycházíme, jak si pomáháme, jak je tento styl života to, co je dobré i pro lidi. Představte si, že skrze církev má naše vláda najít způsob,
jak zvládnout dluhy v rozpočtu, jak správně přerozdělovat všechny zisky daní z ČEZu a já nevím čeho všeho. Církev je totiž to, co vnáší do světa ten boží požehnaný vzor a model života. Já si uvědomuji, že jsem taky často k vládě a k těm někdy kritický. Kritizujeme různé ministry za to, že místo, aby sloužili národu, tak mysleli na sebe a přihrávali si všelijaké lukrativní státní zakázky. A najednou v epištole Efeským je napsáno, že Bůh v nás v Kristu požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebesích. Bůh nám svěřil do rukou nebo do naší zodpovědnosti veškeré duchovní požehnání. Takže my neseme najednou odpovědnost za to, abychom to spravedlivě rozdělovali. Pomůžu si slovem ministr. Slovo ministr přeloženo do češtiny znamená služebník. Jo? Ministrovat znamená sloužit. My jsme ministři Božího království. To Boží království v tomto světě, ono je tajemstvím, ale ono zjevuje svoji moc právě na tom, jak církev slouží světu. Jestliže my, ministři Božího království, budeme umět to Boží požehnání, to veškeré duchovní požehnání rozdělovat lidem tak, aby i oni z toho dobrotu zakoušeli, tak lidé nebudou na církev brblat, církev nebude ta na chvostu, jako je to v Čechách, že jo? V Čechách církev má, jak se to měří, ta popularita, tak církev je nepopulární. Proč? Protože oni na nás nevidí, že bychom pro ně něco dělali. My jsme ministři. Máme nejsvatější zdroje, máme fondy, které jsou stokrát lepší než ty evropské fondy, ve kterých se udělují různé dotace a ministři si z nich pak různě odklání k sobě, že? Ale neděláme to též my taky? Že si ty boží dotace, ty boží fondy odkláníme pro sebe a myslíme na sebe a modlíme se hlavně za sebe a na prvním místě myslíme na to, aby církev tady. Ale ne, církev je tu od toho, aby byla ministerstva, která slouží a rozšiřují to dobro do okolí. Máme možnosti, jak modlitevně čerpat ze zdrojů, které nevyschnou. My svými modlitbami a svým žehnáním tomuto světu se nikdy nevyčerpáme. Nikdy nedojdeme na dno. A to je to, co má z nás na nás být vidět. Že žehnáme světu do jeho problémů. My jsme ministři, služebníci Boží vlády, která se projevuje v tomto světě. Co si o nás myslí ti, kterým máme sloužit? Vzor, který nám ukazuje Bible ve Skutcích, církev je svatá tím, že ukazuje, jak to má fungovat. Rukama apoštolů se dálo mnoho zázraků, církev rozdávala potřebným, církev byla všemu lidu milá a proto na každý den přibývalo těch, kteří by spaseni byli. Tohle je vzor, ukázka toho, jak to má fungovat. Církev není konzerva, která má jaksi zakonzervovávat pro sebe. Je to živý organismus, který je napojený na svatého, na zdroj. A z tohoto zdroje má církev pořád jaksi vynášet ven.
Nemusíme si zoufat, že naše doba je jiná, že se něco nedá úplně kopírovat. To je něco, s čím Pán Bůh počítá, a proto v této fázi je napsáno, že Duch Svatý přijde a Duch Svatý vás uvede, Duch Svatý vám dá nápad, ukáže. To je to, že Jakub si vzpomněl najednou na jedno slovo a ti apoštolé věděli, co říct. Počítejme s tím Duchem Svatým a znovu prosme, aby nám ukazoval, co máme dělat. Církev je svatá, když žije z těch svatých zdrojů a ty svaté zdroje přenáší do světa, když se stává jenom kanálem, skrze který to proudí. My smíme s Duchem Svatým počítat, protože v něho věříme. My smíme z tohoto žít. Proto je také prvotním úkolem církve na prvním místě hledat Boží království, hledat to, co Pán Bůh, to, co On chce dělat mezi námi. Duch Svatý nám k tomu chce pomoci. Pro dnešní dobu, na svědectví pro naše děti, pro naši společnost, jsme my ministři Božího království. Buďte si jisti, že v církvi poslání Ducha Svatého má svoji důležitou roli každičký člověk. Ty nemohoucí babičky, ty osamělé vdovy, ty jsou v takové církvi obrovským pokladem, protože právě oni mají nejvíc času k modlitbám. Ti ostatní mají možná právě těmto babičkám hodně naslouchat a mají umět rozsuzovat, že třeba skrze ně přijde slovo povzbudivé. Jako já si dneska začínám uvědomovat, že to, co mi říkala moje maminka, to mělo pravdu. Oni ti staří, kteří se za nás modlí, často vidí mnohem dál a něco řeknou, a když si ti mladí říkají, a teď je moderní doba, teďka je to nějak jinak, no tak můžeme být vedle. Ale církev tohle má ukazovat a proto se učíme v církvi, abychom žili pohromadě, mladí se starými. Zaspíváme si s nima jejich písničky a oni zase s námi, ty starší. To patří nějak k sobě. To je ukázka tomuto světu, jak to má být. Všichni se potřebujeme. Možná, že dneska trochu méně se potřebujeme v materiální rovině, ale o to více potřebujeme na té rovině ducha. Protože neseme ministerskou odpovědnost za to, aby Boží království, ta svatost Božího království byla zjevena tomuto světu. Aby náš svět nezahynul na bezbožnost, které je hodně. Člověčiny je v tomto světě, takže to můžete přehazovat lopatou. Sobectví je tady moc, ale Boží království má jeden jediný zdroj. Svatý zdroj, a ten je v Bohu. A my jsme to pokračování. My jsme ten kanál. My jsme ten proud, který z toho Božího světa vtéká do světa. V tom je symbol toho, že církev je svatá. Ještě to řeknu takto. Když jsou u nás ve světě volby, tak volíme my. Kdo si vyvolil vás? Vás si vyvolil ne nějaký krátkozraký, vás nepovolali nějací zmanipulovatelní lidé. Nás si vyvolil sám vševědoucí a svatý Bůh. Vyvolil si nás, abychom nesli jeho ovoce. Vyvolil nás, abychom byli ministry jeho božské vlády. Ukazovali světu, jak se dá moudrost Ducha Svatého uchopit, jak se dá v moudrosti Ducha Svatého žít, jak se dá s mocí a pomocí Boží v tomto světě sloužit a nestýskat si, a nenadávat a nebrblat i na této hříchem nemocné zemi. Církev je cosi pozoruhodného. Možná něco jako šlechtitelská stanice, na které se pěstuje pro každou dobu a pro každou zemi vždy nová, čerstvá, speciální sadba ovoce, které má do tohoto světa přinášet život. K životu, aby se tady dalo přežít, aby se dalo v tomto světě
navzdory té sobeckosti a zlu vůbec krásně žít, tak je potřeba šířit ovoce života. A to roste na těch větvích církve. To roste právě tam, kde žijeme z kořenů, kde žijeme z víry v Boha Otce, Syna a Ducha Svatého. Buďme si vědomi, že rosteme z víry, z toho zakotvení v Bohu, že to neroste automaticky, jenom tak, že jsem kdysi přišel do kostela a tady vyznal něco. My to potřebujeme znovu a znovu čerpat. My jsme těmi kořeny nebo těmi větvemi, které to táhnou ze země, tu mízu, aby zbylo z čeho růst. Jestliže věříš v Boha, pak je třeba žít jako tělo Kristovo. Aby z tebe rostlo ovoce Ducha Svatého, aby to ovoce bylo pro druhé, pro svět kolem nás, aby ho zakoušeli, aby v tom přijali. To může ten, kdo umí čerpat sílu z Boha na kolenou, v modlitbách, z přístupu k večeři Páně. Znovu si ujišťuju, já si odpuštění nedám sám. Já si proto musím přijít. Já to potřebuju od Krista, který za mě zemřel. Jestli tohle bylo všechno možné, už za dob rybáře Petra, který byl pěkný prchlivec, že taky víme, podobně jako někdo dodnes. Jestli tohle bylo možné už v té době, proč by to nebylo možné dnes? Modleme se. Pane Bože, děkuji ti za to, že smíme patřit do tvé církve. Vlastně je to obrovská výsada. To není jen proto, že jsme sem do toho vrostli tím, že naši rodiče byli věřící a chodili do kostela. Být součástí církve je tajemství toho, že ty jsi s nás vyvolil, povolal, přitáhl, že skrze nás skutečně chceš nechat proudit svoji mízu. To ty z nás chceš mít něco svatého v tomto světě. Tak se ti znovu chceme dát k dispozici. Přijď, vylej svého ducha na každý den do našich rozhodování, do našich skutků, do toho, jak budeme jednat s druhými. Dej, aby v tom byla radostná důvěra. Ať se umíme s druhými radovat, ať umíme pomáhat tam, kde procházejí něčím těžkým. Ať jsme těmi, kteří znovu a znovu se dovolávají Boží pomoci do všeho toho, s čím si svět neví rady. Proto, Pane, chceme žehnat našemu okolí a našemu světu. Pomoz nám. Amen. Milé sestry a bratři, na tomto místě proto je také bod, kdy si připomínáme ty, kteří nás předešli. Církev si připomíná, že když někdo umře pro rodinu zesnulých, to bývá bolavá věc, se kterou zápasí, kterou těžko procházejí. My si dnes připomínáme, že jsme se v pondělí rozloučili z blahé paměti bratrem Jiřím Londýnem. Ten se narodil 12.2.1955 v Českém Těšíně. Bydlel v Českém Těšíně v Koňakově Třanovická 73. V manželství s Emilií rozenou Bubovou prožil 39 let a vychovali spolu syna Lukáše a Michala. 16. ledna tohoto roku zemřel v nemocnici v Českém Těšíně a dnes zvlášť na něj vzpomíná právě manželka Emilie, synové Michal s Lucií a dcerou Natálkou, syn Lukáš s Martinou a dětmi Vanesou a Romanem, sestry Miluška a Marcela s rodinami a další příbuzní. Před 10 lety
jsme se také právě na tomto místě rozloučili z blahé paměti sestrou Bronislavou Čenčalovou, rozenou Macurovou. Ta se narodila 4.10.1929 v Mostech, bydlela v chotě Buzi číslo 283 a zemřela 24.1. roku 2009 v nemocnici v Českém Těšíně ve věku 79 let. V manželství s Karlem Čenčalou prožila 31 let a pak byla ještě vdovou 27 let. Dnes na ní vzpomínají zvláště dcera Jarmila s rodinou, dcera Vilma s rodinou, vnuci Sonja, Markéta, David a Silvie se svými rodinami, dvě sestry s rodinami, tři bratři s rodinami, švagrové s rodinami, sestřenice a bratranci a další příbuzní. Do všech těch vzpomínek, které někdy jsou bolestné, když vzpomínáme na ty, kteří nás předešli a kteří nám chybí, chceme na tomto místě vyprosit ujištění o Boží radosti, o Božím pokoji, která nás provází, abychom pak v světu kolem nás mohli dosvědčovat. Jsme nějak jiní. My ze smrti svých blízkých nejsme jenom zdeptaní, ale my se právě i tím ujišťujeme o tom, že v Pánu Ježíši Kristu máme něco věčně radostného. A tak tě prosím, Pane můj, zvlášť za všechny pozůstalé po těch, kteří odešli. Prosím, aby si skrze ně a na jejich životě projevoval svoji přítomnost. To je něco, co nedokážeme vyždímnout ze sebe. My sami většinou smrt svých blízkých prožíváme velmi bolavě. Chce se nám brečet, chce se nám zalézt někam do ústraní. Ale ty můžeš svým duchem způsobit, že naopak budeme i pro druhé požehnání. Že budeme i pro druhé svědectvím o tom, jak jsi mocný, jak tvůj pokoj je větší než to, co dokážeme ze sebe. Tak tě prosím za rodiny pozůstalé, smutné, obklop je pokojem, jaký nedává tento svět. A naplň církev takovou radostí, takovou radostnou ochotou ke službě, aby si toho i náš svět všimnul a zatoužili potom. Pro Ježíše Krista, ať i z tohoto zboru, Pane, proudí do našeho okolí radostné tajemství, že jsi uprostřed svého lidu i dnes. Povstaňme a společně o tu moc Božího království prosme modlitbou, kterou nás všechny naučil Pán Ježíš Kristus. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Posaďte se a budeme zpívat píseň 486. Všech věků mocný králi, nejvyšší Pane náš, ať je to i skrze církev dnes vidět, že ty přebýváš ve svém lidu.
Bůh nám dává svoje požehnání, haleluja. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty jsi nás povolal milostí Pána Ježíše. Dej, abychom pohotově odpověděli na toto povolání a všem kolem nás šířili a zvěstovali dobrotu tvé zprávy, dobrotu tvého spasení v jeho spasení. Tak, abychom s celým světem mohli chápat slávu jeho podivuhodných činů, když ty s Duchem Svatým a Synem žiješ a kraluješ na věky věků. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh rozsvěť tvář svou nad vámi a budiš vám milostivý. Pán Bůh obrať tvář svou k vám a dej vám svůj časný i věčný pokoj.